Po dlouhých letech se proti sebe postavili v extralize Olomouc a Dukla Jihlava. Richard Diviš loni naskočil na pár zápasů za Olomouc extralize, teď jsi vrátil zpátky de facto domů v roli soupeře. Jak ty jsi užil zápas 13. kola? No tak užil, protože to byl takový jednak návrat do Olomouce a jednak návrat tady do Jihlavy, takže jsem se na to hrozně těšil, ale užil ten výkon a výsledek to tak trošku dehonestuje. No. Co bylo příčinou neúspěchu? Asi to, že jsme si tam vepředu nedokázali nic vytvořit, nedokázali jsme se tam dorvat nějakého gola, bych řekl, že i těch šancí bylo dost málo a to asi rozhodlo, protože Olomouc hrála trpělivě svoji hru a my jsme ji prostě nedokázali ničím rozhodit a prostě oni byli koncentrovaní celých 60 a nám to prostě rozbili. No. Hned z kraje zápasu tam byla olomoucká přeslovka 5-3, kterou jste dokázali ubránit. No, tak to nás mohlo trošku nakopnout, pozbudit. Říká se, že jo, když se nepromění 5-3, ale prostě nedokázali jsme ani toho rozhodčího dostat pořádně pod tlak, aby prostě musel tam něco písnout pro nás a dokonce si myslím, že měli pak ještě jednu 5-3. Že jo. Ta byla i ta druhá přeslovka 5-3, tu také nevyužili, ale potom následnou 5-4, tam už ten gol padl. Když se dostaneme k těm vašim šancím, několik jich tam bylo? No, ale prostě nebylo to takový, jaký by to mělo být dneska. No, takže to nějaká ta šťáva, tah na branku, co tam chybilo? Nevím, prostě nějaký takový, tak jsme parta, na tom si zakládáme, jsme bojovníci a dneska prostě jsme tam nic neprotlačili, nenarvali, nedostali do brány, nenastřelovali ty puky, nechali jsme se to zblokovat, nebyli jsme dost silný v soubojích a to nás stálo 3 body. Skončila první čtvrtina, Dukla Jihlava má na svém kontě po 13 kolech 13 bodů. Bavili jste se nějak o tom, třeba zdali panuje spokojenost s bodovým ziskem, nebo by ten bodový účet mohl být trošku větší? Tak tady se dá říct to, co jsme říkali už loni, že prostě jdeme zápas od zápasu a každý další chceme vyhrát za 3 body. Do každého jdeme s tím, že tam předvedeme maximální výkon. Dneska se nám to nepovedlo, jsme nasraný, příští zápas bude lepší. Dobrá, díky moc, ať se daří. Díky.